Mami, já jdu ven, jo? Jo, dobře, ale jako vždycky v 8 doma, jo? Jo, neboj, 8 hodin budu doma. Čau, miláčku, miluju tě. Ahoj, zatím. Ještě 5 minut. Ještě mě ani nezavolal. Jaj. Jaj, doufám, že se moc nestalo. Jaj. Bože můj. Co? Ještě minuta. 8:01. To je on je. Haló? Policie? Tady je Jirka Šipková. No, to můj syn šel ven a měl by v 8 doma. A je 8:01, já si dělám starosti. Nemohli byste více hledat? No jak 1 minuta, vy to nechápete, já mám slabý srdce. Co když ho znásilnili? Nebo se ztratil? Haló? Haló? No, to není možný, oni to normálně položili. Jo, kde on je? To je 8:03. Haló? To je pohřební služba? Já bych si chtěla objednat rakvi pro syna. No, on se mi nevrátil domů. Už dneska 3 minuty. Mami, co ti je? Ty piješ? Co? Ty jsi zpátky? Kde jsi byl? Ty vole, mečkal 3 minuty, ani si nezavolal, nic. SMSka, nic. Myslíš, že to je normální, když víš, že máš špatný žluce, ty vole. Klidně mi zase chlastám. Mami, omlouvám se ti. Ale autobus měl zpoždění 3 minuty, proto jsem přišel pozdě. Už se to nestane, promiň. No, dobře, jdu spát. Jdu spát, no, ahoj. Běžá do školy. No, zase budu chcípat. Haló? To je autobusová služba? No, pane, jak si to představujete, že jste 3 minuty meškáte prostě? Můj jsem přišel dneska pozdě domů. Já jsem už organizoval pohřeb, jsem volal každému v rodině, aby přišli. To není normální tohle. No jaká zácpa, mě to nezajímá vůbec. Vy jste normální košťata. Včas máte chodit. Nezájem, mě to nezajímá. Tohle není. Takhle se to nedělá, máte být včas. Když řeknete, že máte tam být v 8, tak budete v 8. No, víte co? Doufám, že budete mít špatný den. Mějte se. Jsou kokoti. Táto! Hej, táto! Ty? Táto! No! Moneček, vidíš, že jsem vydal teďka jackpot, co ti je do prdele s tebou? Já jdu ven! Pojď, jackpot, pojď. Dobře, jdeš ven a máš hodinky? Vlastně můžu jackpot. Jo, mám. Pojď dej bonus, ty vole, ještě jeden by třeba. 8 hodin doma, jo?
v 8 hodin. Jo, v 8 doma, já vím. Hej, No, co je? poslouchej mě teďka moc dobře, jo? Ne, že přijdeš 7 hodin 59, nebo v 8 hodin 1. Přímo přesně přijdeš v 8 hodin. Když nepřijdeš přímo přesně v 8 hodin, guta tě trefí, rakovina tě trefí, palko dá můj, tu dávky má rád, že chytnej na místě, hej, slyšíš? Dáš náhodou žalekara palo Tomáš a on mám je pajs menea, že salas, he palo Jonáš. Odeďa a v 8 hodin doma. Taj se Andrš Koláč z Buzer Antona, víš teď? Vypadni. Dobře, v 8, já to chápu, v 8, čau. Se žalo, mi to všechno už nevyhraju, už to ať do píči, jak dejte, automat, já tady budu se modlit teďka. Automaty, dej, jackpot. Yes, dneska budu peníze. Yes, zase jackpot. Dneska budu milionář. Jackpot. Yes, z mi se stane milionář. Jo, se fraje, co? To co je? Ti pak ještě nebudu. 5 hodin ráno, hej! To nemá chybu, hej! Světlo už je venku, hej! A ty platina! Kde se měl do školy, nejde rodíku a po! Čau, tati. Já ti dám, tati! Palo to, Vajna, gaj se nastupu ze Antona, olovená jela, žíže! Co budeme šlát, přidávky nebudeme mít, nic, rakovino, aby tě trefila. Však hodinky máš, jak si mohl přijít pozdě, prosím tě, řekni mi, zauknej do školy. Ty vole, co ti haraši, ty vole? Však je jenom... Já nevím, já to neumím číst, ty vole. Jo, ti haraši. Však dneska je neděle. Neděle je, však včera jsme byla neděle, dneska jsme už pondělí. A neumíš si to díky, tak máš i digitální. No jo, já myslím, že to jsou nějaký písmenka nebo co? Jo, ale... A my nejsme neděle, jo. Aha. Jo. Se nezlob, tati. Jo, ale... Na čara? Nejde. Školy nejdu. Ty nejdej do školy, ty buzera, tak já tě do ty školy teda odnesu, jestli po dobrý nebo pozdním. Půjdeš tady do školy, já nejsem tu flačku, já jdu teďka chlastat. Ty vole, do školy. Čaute lidi! Zdravíme vás. Chci prostě říct, že se vám to video líbilo, tak Dejte nám odběr na jeho YouTube kanál. plus i na jeho YouTube kanál Czech Vic. Linky budou, tady v podpisu bude dole. A chceme prostě ještě říct, že když se vám ještě to video ještě víc líbilo, tady dejte nám hlavně lajkos. Sdílejte to s kamarádama, aby to vidělo ještě víc lidí. Přesně, a kdybyste chtěli ještě takový video, dejte do komentáře hashtag Gáčo vs Rom. Čekujte jeho Instagram, taky tam bude dole tady v podpisu Czech Vic, i můj Instagram Romano Tejkaši. A taky budeme dělat ještě hodně videa spolu a na můj kanál budou videa, co nebudou na jeho kanál a opačně. Přesně. Takže čekujte určitě všechny dva kanály a dajte i odběr na můj kanál, aby se vám neušli žádný videa. Přesně. A zmáčkněte ten zvoneček. Přesně, nebudete se nikdy nutit. You know what's up,